nové totalitě, to je ta vláda pětikoalice a mají všechno, se nelíbí, když o nich mluvím jako o nové totalitě. A součástí této nové totality jsou i média. A já jsem napsal takový komentář, nikdo nám to nechtěl zveřejnit, vyšlo to jenom na Parlamentních listech, tak zkuste si to přečíst, protože my skutečně musíme jít do ilegality. Takže co nám zbývá? Chodit za vámi na náměstí a do kulturáku, ano, na to se těším, no a na sítích. Takže je to nová totalita a co to znamená? Že jejich snaha uzurpovat veřejný prostor, zadupat své oponenty, to jsme my, nám nechtějí dávat ani pomalu ani ve sněmovně, opakovaně nám chtěli vzít slovo, a zabetonovat se u moci na dlouhé roky dopředu za asistenci prorežimních novinářů, ano, aktivistů, úředníků, umělců a různých expertů. Přitom to jsou tyto neobolševici, kteří jsou skutečným nebezpečím pro naši demokracii. Pětikoalice má absolutní moc a nedodržuje ani ústavu a systematicky utlačuje opozici. Například takové interpelace moc vůbec nefungují, takže zkuste si to přečíst, abyste věděli, o čem mluvíme. No, naštěstí nejsou zavřené hranice a můžeme si zatím říkat, co chceme.